jsem byl udělený i v době, kdy pan Liška ještě nebyl na světě a tím méně pan Brusík. Mně vadí, jak zacházíme se svou zemí, mně vadí, jakým způsobem je zacházeno s krajinou, jak nekoncepčně probíhá lidské osídlení. Mně ty věci prostě celoživotně vadí. Nejen kvůli ohrožování životního prostředí, ale i z důvodu estetických, o nichž se možná mluví méně. Zdá se mi, že se dost lidí přiklání ke straně zelených i proto, že v ní spatřují jakousi alternativu k tomu, co převládá v té dnešní politice. A snad to je jakási výstřička naděje i pro všechny, kteří cítí jakési dusno v naší zemi, jakési dusno ve veřejném životě a hledají nějakou alternativu, nějaké východisko. Já pevně věřím, že naděje těchto lidí tato zelená strana nesklame. Já děkuji Václavu Havlovi. Další dotaz.